opět tu máme letní prázdniny a s nimi se jako vždy spojí různé zajímavé události v pražské integrované dopravě. Výluky tentokrát žádné zajímavé nebyly, ale i tak se dneska určitě nebudete nudit. Je tady další díl pořadu Metrobus Express. Definitivní verze linkového vedení tramvají od září je již rozhodnutá. Ač ROPID tvrdí, že většině požadavků bylo vyslyšeno, podle výsledku to tak příliš nevypadá. Například v Modřanech zůstává i nadále o víkendech pouze jedna linka. Naopak v pracovních dnech je zde nové přímé spojení na Anděl. Stávající trasa linky 6 je sice zrušená, ale zavedená bude 15, která podobně jako stávající 6 bude objíždět půlku města a pravděpodobně moc cestujících nepoveze. Naopak je ale zřízeno několik nových užitečných spojení, například IP Pavlova až Barrandov ve špičkách pracovních dnů, nebo IP Pavlova až nádraží Vršovice celotýdenně. Na Spořilově a ve Vysočanech budou celotýdenně jezdit dvě linky, každá jiným směrem. Přímé propojení Davids a Smíchova je zachováno kvůli nedávnému zamítnutí vedení autobusové linky Strahovským tunelem. Některé úseky jako hlavní nádraží až Olšanské náměstí nebo Anděl a Kotlářka jsou posíleny, ale například Kolbenova ulice se oslabení nedočká, přestože je tam velmi nízká přepravní poptávka a tramvaje tam mají mnoho přebytečné kapacity. Také autobusy se dočkají trvalých změn většího rozsahu, pravděpodobně od října. Zatím tu jsou jenom návrhy, takže není nic jistého. Zejména na Praze 8 má dojít k optimalizaci linkového vedení. 136 má být odkloněna na sídliště Čakovice a linka 183 k vozovně Kobylisi. 152 by měla být odkloněna přes zastávku za Čimickým hájem a má dojít i k zavedení linky 127 z Českomoravské přes Prosek, Kobylisi a Podhajská pole na sídliště Čimice. K spojení do Starých Letňan by měla zajistit odkloněná linka 120. Která by nahradila stávající vložené spoje 158 mezi metrem Letňany a AV. Také se počítá s výrazným oslabením linky 183 a nahrazením linkou 182 z Opatova na Prosek ve špičkách pracovních dnů, nebo linkou 154 z kolejí Jižní město přes Háje Hornoměcholupskou ulici do Hostivaře a na Strašnickou. Také by se měla zrušit linka 159 a nahradit odklonem linky 202 přes Myškovice k nádraží Kbely. A linka 201 by byla prodloužena na Černý most, kam bude také převedena linka 186. Na začátku července je zase plánováno rozšíření integrace na některých místech. Integrovány budou dvě autobusové linky číslo 454 a 455, které jezdí mezi Kralupy nad Vltavou a Mělníkem, každá po jiné trase. V této oblasti dojde také k zavedení nových vlakových linek. První z nich, S42, integruje trať Vraňany a Šlužec nad Vltavou a druhá linka, označená U22, bude integrovat trať mezi Vraňany a Straškovem, ovšem pouze v úseku Pohorní Beškovice. Dále dojde k výraznému rozšíření integrace v oblasti Milovic, linka 432 bude prodloužená do Lysé nad Labem a do obce Straky a dojde k úpravě jízdních řádů a návazností na vlaky. Zavedeny budou tři nové linky. Dvě, označené 431 a 436, budou jezdit mezi Lysou nad Labem a Benátky nad Jizerou, každá jinudy, a pak ještě linka 436 z Milovic do Božího daru. Všechny nově zavedené linky s výjimkou vybraných spojů na lince 455 budou jezdit pouze v pracovních dnech. Nově integrované město Benátky nad Jizerou bude v tarifním pásmu 5. A jako každý rok nás i v červenci a srpnu čeká prázdninový provoz. Intervaly metra budou prodlouženy o 1 až 2 minuty v pracovních dnech. U tramvají dojde také k prodloužení intervalu o jednotky minut a 4, 6 a 13 nebudou jezdit vůbec. Linka 16 nebude jezdit mezi Kotlářkou a sídlištěm Řepy. U autobusových linek nebudou jezdit žádné školní linky, ani 305, 343 a tak dále. A interval většiny metrobusových linek bude prodloužen na 7,5 až 10 minut. U dopravce Arriva Praha se už skoro rok objevují docela výrazné výpadky spojů. Má to složité souvislosti, ale fakta jsou fakta. Jeden červnový den nevyjelo skoro 30 spojů ve špičkách. Vynechané jízdy potkáte zejména na lince 165 a těžko se doufá, že by se to do budoucna zlepšilo. Tímto vám děkujeme za sledování dnešního Expressu. V příštím měsíci nás bude čekat několik výluk tramvají i jedna s metrem, takže nezapomeňte sledovat kanál Metrobusu, na kterém všechna videa naleznete. Na začátku srpna, ahoj. We'll be right back.